Osmi byty jsou pro sráče. Nevěříte profesionálovi? Čtyři byty stačí. Japonská firma Gaken vyráběla elektronické stavebnice, kde se zapojení sestavovala z takovýchto denší bločků, takovýchhle kostiček, jako každá jiná stavebnice. Jedna kostička byla taková divná, veliká, s tlačítky, displejem, LED diodami. A jestli on to nebyl, čtyřbitový počítač. FX Computer se jmenuje R165. Počítač je velmi jednoduchý, kromě už popsaných součástí se sestává ze čtyřbitového procesoru. Ten je naprogramovaný a celý počítač je kompatibilní s Microcomputer Trainer od firem Sciencefair Tandy RadioShack a s počítačem Gaken GMC4. 7 LED diod zobrazuje v editačním režimu adresu a 7-segmentovkový displej zobrazuje jeden nibl dat na adrese obsažených. Jak diody, tak displej jde ovládat programově, takže v programech se využívá k jiným účelům. No a samozřejmě k tomu všemu patří malá klávesnice s pár tlačítky. Počítač má zabudovaných 7, řekněme, her, takových krátkých programů. Zajímavé je, že pro všechny platformy, tedy jak Microcomputer Trainer od různých firem, tak GMC4, tak R165, mají software shodný, stejně tak i instrukční sadu. Instrukční sada není nativní instrukční sada procesoru, ale je to vlastně virtuální stroj emulovaný procesorem TMS1000. Podíváme se na některý ze zabudovaných programů. Reset 9, to je program malé jako pianko. Čtyřbitový počítač pochopitelně není nástroj na hudební produkce. Kromě zvukových hříček umí počítač hrát i hry. Můžeme se teď podívat na hru. Zničit krtka. Diody se rozsvěcují jako jednotlivý krtkové a pomocí kláves 0 až 6 je potřeba krtky ničit. Krtky jsou srovnáni v řadě, bohužel tlačítka v řadě srovnána nejsou. 7 kláves je rozložených částečně ve dvou řadách. C, run. Začínku 5, utekl mi. 2, utekl mi. 1, mám ho. 0, mám ho. 5, mám ho, nemám utek. 4, 7,
konec. Chytil jsem jenom dva krtky. Chceme něco sportovního? Co třeba tenis? Ukážeme si teď vkládání programu. Počítač jsme vyresetovali. Zadáme 00, nastavíme jako adresu. Na adrese máme uloženou hodnotu F. Dáme jinou. Inkrementujeme. Na adresu 1 vložíme jinou hodnotu. Inkrementujeme na adresu 2. Dáme další hodnotu. Další adresa. Další hodnota. Další hodnota. Další adresa. Další hodnota. Další adresa. 00, nastavit adresu, jsme zpátky na začátku a stiskem run spustíme program. Zadáme si teď program, který bude něco aspoň trochu vizuálně dělat, blikat a počítat.